Panství Valdštejna se skládalo teda z nesmírného bohatství lesů a můžu teda prohlásit, že to celé panství teda mělo patřičnou takovou úroveň svoji. My bychom měli v prvé řadě představu, aby byl postupně ve vesnicích, které ještě tam zbyly, zalidněn vojenský prostor a aby byl nějakým způsobem využíván. Tak si myslíme, že by to přineslo jak peníze, tak by to přineslo pracovní příležitosti, protože rekreace, cestovní ruch se nedá obsluhovat strojema, ale pouze lidma. My jsme o tom slyšeli od lidů v tom prostoru a ty nás prosili, že jsme se taky zúčastnili na ten soutěž a my to uvidíme jako povinnost, protože jsme tam tak dlouho už tam žili jako rodina, už 8,5 století, tak budeme začínat znovu něco tam usidlovat. O tento prostor jsme se začali zajímat na základě iniciativy pana inženýra Moravce, který v roce 1991 požádal pana exministra Vacka, jestli by nedal dohromady expertní tým, znající tento prostor. Pan Vacek, protože v té době odcházel do penze, dal dohromady tým, a tento tým doporučil pro podnikatelské zámysly jako výhodnější prostor Ralsko. V listopadu 89, kdy už bylo jasný teda, že revoluce nebude teda převalcována tanky, mimochodem třeba i pana generála Zbytka, takže bylo jasný, že tenhle ten prostor bude předmětem podnikatelských aktivit. No a je zcela pochopitelný, že ta aktivita vzešla jak lidí z armády, to znamená Vacek a Zbytek. Ten prostor znám z toho důvodu, že jako voják z povolání jsem tady jezdil na výcvik. Ruská strana nebo sovětská strana v té době ještě měla možnost prodat zde svůj majetek na našem území, prodat ho komukoliv v podstatě. A tito pánové tuto šanci beze zbytku využili a nakoupili, v podstatě skoupili, co bylo k mání. Bylo k mání všecko a sovětská strana prodávala. Do jakých soukromých rukou, to slyším poprvé. Nám Sovětský svaz neprodal pozemky. Pozemky jsme si pronajali od ministerstva obrany a s předkupním právem. No, pozemky se předávají jenom ty, které tvoří intravilány obcí. Ostatní pozemky zůstávají v hospodaření vojenských lesů a statků. To je více jak 4/5 výměry vojenského výcvikového prostoru. Já jsem v roce 1990, kdy byl zahájen odsun, byl velitelem první tankové divize a obdržel jsem úkol přebírat postupně ke střežení právě areály po odcházející sovětské armádě. Tam to šlo velice těžko, protože tento přístup vlastně jsme tam neměli ani poté, kdy vlastně byly oficiálně zrušeny vojenské újezdy a přesto byl vydáný zákaz vlastně vstupu do tohoto prostoru. Jako většinu těch objektů už má koupená ta svobodná zóna, jako tam, že jsou některý ty bývalí generálové. Jo, takhle je z toho tábora. Ty nedávno tady byli nějaký, viď? Nějaký generál, někdy zase nějaký podplukovníci, plukovníci. Samozřejmě jsme si nechali vystavit stanovisko Úřadu pro řešení následků pobytu sovětských vojsk ministerstva obrany, který obhospodařoval celý tento prostor. A tam bylo jasně souhlaseno, že můžeme od hlavní technické zprávy ministerstva vnitřních ekonomických vztahů Ruské federace tyto objekty odkoupit. Byla tam uzavřena i určitá smlouva o dočasném pronájmu pozemků bez vědomí města, proto jsem upozornil představitele vojenské zprávy Litoměřice, že na základě usnesení vlády postup měl být trochu jiný. Pozemky sovětská strana neměla prodávat a pokud vím, také neprodávala. Pozemky v té době neprodával nikdo a pokud vím, tak dodnes skutečně prodány žádné pozemky nebyly. Ale vy jste svobodné zóně na pozemky podepsal předkupní právo. Ne. Já ne. Na smlouvu o budoucí smlouvě má pozemky akciová společnost Svobodná zóna, která má tady v Kuřivodech koupeny objekty.
a ze zákona mají nárok na odprodání pozemku. Mezi panem plukovníkem Zbytkem a československými státními orgány, pravděpodobně to bylo ministerstvo obrany, byly uzavřeny nájemní smlouvy prakticky za korunu, za metr čtvereční, za rok, na dobu neurčitou, s právem přednostního odkoupení. Prostě ty pozemky, teď, když je někdo prodá, tak prostě už je to nevratný. Většina těchto pozemků přechází na obce, konkrétně na obec Hralsko, a tato obec nám je postupně odprodává. A finanční prostředky na nákup nemovitostí poskytly české banky. Ručí se těmito nemovitostmi. V listopadu armáda, bez toho, že by měla k tomu povolení od nejvyšších orgánů podle těch tehdejších stávajících předpisů, tak se velmi aktivně snažila do těch věcí zasáhnout. Příprava těchto akcí byla v rukou generála Vacka. Pan Vacek za svoje schopnosti, strategické myšlení, byl zvolen akcionáři předsedou dozorčí rady. Komunistický sovětský generál daroval komunistickému československému generálovi kus české země. Ta základní přednost spočívá v jeho strategickém umístění. Všude, kde byly útvary s krycím názvem Javor, takže měly ty útvary co dočinění s jadernými zbraněmi. Jaderné zbraně, o tom mi není nic známo. Útvar Hvězdov, no tak tam byly mobilní rakety a útvar Jablonec byl velmi přísně střežený, nepřístupný, takže do dneška nevím, co tam bylo. Ale protože se jedná o takhle strategické území, tak samozřejmě pro vládu, která bude rozhodovat, musí být i hledisko bezpečnosti a zájmu České republiky. Pokud to dáme do souvislosti s nestabilní situací na území bývalého Sovětského svazu, prostě tohle je pro mě možnost obrovského nebezpečí. No a pokud byste měl na mysli nějaké zařízení, já nevím, jaderné zbraně nebo něco takového nechané, no tak nepředpokládám, že tady něco zůstalo. A pokud, tak myslím, že to je důkladně ukrytý, že teda se běžný člověk tomu nedostane. My jsme tady zvyklí žít v tom nebezpečí, který tady je, to nebezpečí ty nevybuchlý munice, která je po celém tom prostoru. No a dá se říct, že jsme se za tu dobu naučili v tom chodit. No tak když si nám tady dávali podepsat takovou výzvu, jestli souhlasíme s jadernýma zbraněma. Jakože jsem byl 27 let v armádě, tvrdím, že tady zakopaný byly věci. Když tady člověk žije 20 let s Rusákama, tak se s nima lecos dozví, že? Takže to tady bylo. Tvrdím, že to tu bylo. Nikdo jiný sem nepřišel. My budeme spolupracovat úplně s kýmkoliv a tak mám pověření zastupitelstva. My potřebujeme, ať už vláda rozhodne jakkoliv, tak potřebujeme, aby už rozhodla rychle. Správný rozhodnutí nebo absolutně správný nemůže být žádný. Pouze, co jsme vyslovili obavy, aby rozhodnutí vlády nebylo ovlivněno politicky. Samozřejmě mezi obyvateli je strach, protože jestliže by došlo k rychlému oživení vojenského prostoru, tak si myslíme, že by to mohlo být na základě sovětské techniky, sovětských specialistů a tím vlastně je vojenský prostor opět připraven k různým účelům. Sdružení má jediný cíl, využít všechny možnosti, které tento prostor naskytuje, s tím, aby jejich využití řešilo problémy tohoto prostoru. Tadyhle ta oblast je stále silně prokomunistická a zřejmě ještě je tam stále spousta lidí, kteří vlastně byli bývalými zaměstnanci vojenských složek, tak z celkem pochopitelných důvodů vlastně oni se přiklánějí vlastně k této společnosti, protože je svým způsobem asi něco poutá. Naše soukromé objekty ani jeden objekt nehlídá česká armáda. Nikdo tady neví, vůbec nevíme, pro koho to hlídáme. A prodávají to jako lidem tady a svobodná zóna tady má nějaký baráky. Že vlastně česká armáda hlídá soukromý majetek? Dá se to tak říct. A je to ještě vojenský prostor? No, zatím ještě jo. Nám to takhle říkají, no. Velmi aktivně si v té kauze počínal i plukovník Zbytek, dnes inženýr Zbytek. No samozřejmě silou.
To znamená, třeba ten plukovník Zbytek měl vyčleněné jednotky, s kterými měl zasáhnout v Praze. Tento pan generální ředitel v roce 89 byl... Pomoz mu, prosím. Ne, byl jsem velitelem první tankové divize a připravoval jsem protistátní puč, pane Týbl. Můžete mi... Stačí, já to odpovím za vás. Pane Týbl, vy jste nám už toho tolik řekl v novinách. Můžete mi nechat domluvit? Je to pravda, byl jste velitelem tanků, který měli jet na Prahu? Pane Týbl, byl jsem velitelem první tankové divize. A v akci zásah byla vyčleněna vaše divize na Prahu? Vy jste zřejmě lepší znalec, vy znáte asi víc informací než já, takže odpověste si sám. Dobře. V parlamentu byla vytvořená ano. Komise, která ten zásah bude vyšetřovat. Výborně, už se těším, až zase přijdou, jo? My se bavíme tady o projektu, co by mělo přinést tady obyvatelům, a ne o osobě Zbytka. Revoluce 89 chtěl vy znamená, nejlépe víte, že máme peníze KGB, že máme peníze KSČ, že jsme mafiáni, tak proč vám to vyvracet? Udělal jste z toho frašku a nejhorší je na tom to, že i ty noviny byly tady rozebraný, víte, v ty mimoni nejdřív. A ty lidi teprve dneska pořádně se můžou... Nějak tak, co máme záměr, nebo jaký nemáme, ale přečetli si vaše lži. Vy jste ho měl oslova o tom, co ta svobodná zóna pro tenhle ten region chce udělat. A ne to, co byl Zbytek, jestli byl generál, nebo jestli byl velitel tanku. On tam do ty Prahy nedojel snad, protože tam možná... tak co vy tady říkáte za takový nesmysly, člověče? Samozřejmě i já mám signály o tom, že je vyvíjen tlak na lidi, kteří se zajímají o využití vojenského prostoru. Já sám jsem byl navštíven plukovníkem Zbytkem a že pokud budou nezákonným způsobem tlačeni do propasti, jak on to nazval, takže udělají všechno pro to, že aby do té propasti nespadli, případně aby je stáhli sebou, protože to považuji za určitý způsob vyhrožování a pro mě to byl významný signál o tom, že ty věci, které se tam dějí, nejsou až tak jasné a čisté, jak je neustále svobodnou zónou prezentováno. My jsme nikdy se s těma zase nebavili o politice. Já neznám jejich politické názory. Pán Richtářík ještě před těma dvoma půl rokama byl dost častým navštěvníkem v posádkách ruské armády. No samozřejmě to byl tvrdý alkohol v sauně. My prosazujeme myšlenky. Jestliže ty jako osoba si někde prove čupárnu a přijde se ti na to, tak ať si tě klidně zavřou. Myslíte si, že by tyto lidé združeny ve svobodné zóně mohli spolupracovat s těma nejtvrdšíma zastáncema Sovětského svazu z armády ruské? Jsem o tom naprosto přesvědčený. A mnohé, co vím o té zóně a o aktivitách těchto pánů, tomu napovídá. Nemá smyslu v tom hledat nějaký obecný pravidla. Jedna věc je úplně jasná. Chce-li někdo udělat projekt, tohle jsou megaprojekty, jsou projekty, které přesahují 5, dosahují až těch 12 miliard dolarů a jde o velkou záležitost. Musí se zabývat majetkoprávními vztahy. Každá přeprava zboží i z tohohle neklidného prostoru může znamenat transfer zbraní, narkotik, případně jiných látek, radioaktivních a podobně. A z tohohle pohledu může znamenat využití toho letiště lidmi, kteří se aktivně podíleli na akci zásah, obrovský nebezpečí. Samozřejmě čisté kargo letiště, to znamená takové, které by se věnovalo výloženě jenom dopravě zboží, neexistuje. My taky neříkáme, že naše kargo letiště se bude výloženě zabývat jenom přepravou zboží. V majetku, který nám patří, budeme podnikat bez ohledu na výsledky konkurzu. Tohle je skutečně těžce zkoušený území. Těžce zkoušený území 40 let. A převážně teda ti mladí lidé mluví rusky. Tak říkají, že ten tlak na ten český živel v tom směru, aby se to všechno poruštilo, že byl strašně silný a že tomu jako neodolali.
Já nejsem přesvědčena o tom, že všichni tito občané jsou skutečnými volyňskými Čechy, takže znova to vzbuzuje určitou pochybnost, aby se nám nějakým způsobem vlastně na toto území znova nevracela vlastně ta bývalá sovětská garnitura v jiné podobě. Pokud budu naprostý realista, musím připustit i tu možnost, že můžou sloužit nebo že část z nich může sloužit jako snaha o proniknutí do tohoto prostoru, já to nechci říct cizí mocností, ale i z toho hlediska obraně bezpečnostního špionážního. V žádným z našich objektů, které jsme odkoupili, nebyl skladován jaderný potenciál nebo chemické zbraně nebo biologické zbraně. Ale Alešo, ty to tady znáš, co tady bylo, jak to tu vypadalo? No, tady v tom objektu byl sklad munici. První ten sklad, světlejší, ten měl na sobě značku a radioaktivita. Pár vajáků odjelo prostě autem do nějakých podivných objektů. Nebo šel s důstojníkem taky do nějakých podivných objektů a taky se nevrátil. Každý si myslel, že prostě odvezli do jiné posádky. No, já jsem tak přišel o svého známého, dá se říct, kamaráda. Jeho matka mě právě napsala do armády dopis, že zahynul. Jako přijel on domů, jo, ale v Zinkové rakvi. No, ta závoda je tady proto, aby sem nejezdili třeba všichni civilisti, kteří tady nemají co dělat, takže mají na to povolení a skrz to povolení sem pak popouštíme. Tady to má ta akciová společnost, ta subná zóna. Ale nám do toho nic není. My tady plníme svou vojenskou povinnost. Po sovětské armádě, kromě vojáků, tady zbylo všechno. Tak ve větším množství nezapomněli, oni jako si to tady schovali ve větším množství. 7. června 1991 opouštěli poslední vojáci tento prostor. No, tak jsem se šel ptát důstojníka, kam tu munici schovali. No, zkrátka takovým nějakým způsobem mi naznačil, že jako tu munici někde schovali, ale že já ji nenajdu, že nemám obavy. Na tomto místě byly obrovské kontejnery, zhruba metr krát metr, jo. Důstojník, který s náma byl, ten říkal, že ty kontejnery zrovna sloužily k tomu, aby se přivážely jaderné hlavice na balistické střely země a země vzduch. Takže tady jich bylo zhruba 25 kusů. Dali se ty hlavice přepravit bez těch kontejnerů? Jak mě vysvětlovali, tak ne, protože měli by si ty hlavice chladit v tekutém dusíku, nevím teď přesně, že potřebovali dost nízkou teplotu. No, já jako neznám munici, která by potřebovala při skladování chlazení. Z té normální konvenční munice, jestli je potřeba chlazení u jaderné munice. Když tady bylo těch 25 kontejnerů, samozřejmě, že prázdné, kam se oni děli těch hlavici? Nechali jich někde na území České republiky nějakému rychlému nasazení, rychlému odpálení? Tímhle způsobem jako vyhráli válku, když opouštěli Ukrajinu, tak si tam zakopali spoustu munice. Takže možná i tenhle ten způsob udělali tady. Jo. Jsou některé takové přímo nedoložené zkazky, kde se teda mluví o tom, že se i v celých bednách někde ukrývala munice, zasypávala se jehličím. Ten muniční sklad tady byl nějakých těch jaderných raket nebo těch hlavic. A to má koupený ta svobodná zóna, tak do toho nám neporuč, že jo. My tam máme co dělat nahoře a to. No, jsem tak každý týden, jednou za 14 dní, tak sem jezdí nahoru to kontrolovat, nebo? Co tam bude podívat, no? Co jsme tam zjistili, no? Že tam něco je pod zemí, něco zahrabaného. Že tam je nějaká, že tam jsou místnosti nějaký a to. A potom ten sníh všude a tam uprostřed cesty byl roztátý sníh, takže tam muselo být něco, nějaký kabely nebo nějaký takový, nějaký podrubí nebo něco tam muselo být. Něco, co fungovalo, nebo já nevím. Myslíte si, že je možnost, že by tam některý cenný strategický objekty svobodná zóna pro ruskou armádu konzervovala? Je to odvážná myšlenka, ale podle mého názoru ten prostor je tak rozsáhlý a naše orgány o něm věděli tak málo, že zcela vyloučit tu možnost nelze. Nelze ani ve skupině 100 lidí
to během roku prozkoumat natolik, aby se dalo určit, kde teda jsou ty naleziště nebo kam se ta munice schovala. Mám velké obavy, aby znovu do tohoto území se nevrátily bývalé sovětské špičky vojenské, eventuálně veškerá teda vojenská technika. Český občan, který ve spojení s cizí mocí nebo s cizím činitelem spáchá trestný čin rozvracení republiky, teroru, záškodnictví nebo sabotáže, bude potrestán odnětím svobody na 12 až 15 let nebo trestem výjimečným.